Vítejte u sledování zpráv z pravodajství Bulva. Vidíte. Začíná blízkat na lepší časy. Je toho už tolik, že pravda se ututlat nedá. Dá se jen servírovat. Maličku modifikovaná, jako ta dosud nezakázaná kukuřice. Bouřlivé odpoledne v klubu, který sám sebe dětskými ústy velice zajímavé figurky definuje jako společenství silného týmu odborníků, vyslalo naprosto jasný signál, že uprostřed domodra zdiskreditované partaje panovala skutečně velice silná a upřímně míněná vůle obětovat hlavu Mirka Topolánka, u kterého si už od toskánské aféry nikdo není tak docela jistý, jestli je to jenom prostáček anebo sprostáček. Že tak nakonec neučinili, není žádné neštěstí. Co je horší, že to modifikovaně prezentují veřejnosti jako sňatek z rozumu, že prý až do voleb nemají do čela svého týmu odborníků nikoho lepšího. A proto Mirkovu hlavu neposkytnou. Škoda. Daleko větší důvěryhodnosti by získala docela prostinká pravda. A ta je jednoduchá. Bytost, která skutečně upřímně a vážně věří komunistické propagandě, že církev se díky liturgickým píp, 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 díky oblbování mas a brainwashingu totálnímu zmocnila lidi a mozku a vůbec netuší, že tehdy těm lidem ta církev nijak nevadila a že uměli myslet možná lépe než my, taková bytost žádnou hlavu nemá. Nebylo co obětovat.